Starec bombardáci, vítám vás u pokračování s červenou babetou u dalšího babetáckého vlogu. Dokoupil jsem tady nejrůznější rozpěrky na ty kola, co nám chyběly, pak ještě tady do spojky nějaké pružinky a takový. Kompletně novej střed vlastně, který je mezi ložiskama, plus ložiska jsem teďka měnil. Myslím si, že ty kola už by měly být opravdu v cajku, takže to půjdem zkusit nahodit a osadit a uvidíme. Teď jsem nasadil teda zadní kolo a šel jsem nasazovat kolo přední a vyskytl se opět zase další problém. Začal jsem to zkoumat, že to kolo šlo tak jako divně stuha a to, tak říkám, kurník, jako proč, že? A pak jsem si všiml, že potom, co jsem kolo se pokusil lehce dotáhnout, tak vlastně mi tam vznikly takovýhle, jo, jako kdyby proti sobě, tu a tu, tu a tu. Blbosti, říkám, no to musí být jedině vlastně z bubnu od náhonu tachometru, že? Protože když se podíváte, tak on tam má tady ty dva kolíčky. A já jsem říkal, no jo, ale to by nemohlo fungovat, že jo? Přece tohle se musí za něco zachytnout, aby se to točilo uvnitř. A tím to vlastně pohánělo potom tady lanko na výstupu, že? Říkám, to je blbost, tam prostě musí být nějaká drážka. Tak jsem sundal kolo z Army Betty. A tady jsou krásně vidět, že jsou tam vlastně čtyři drážky, že, do kterých to má zapadnout. Takže vlastně toto jsou kola ty rávky jako, asi teda v tom případě z nějaké 207 nebo z nějaké babety, která neměla tachometr řešený tady tím vnitřním náhonem, ale měla ho třeba někde venku. Já myslím, že ty 207 to mývaly nějak jako venku. Takže budu muset dělat ještě úpravu tady toho bubnu, no, budu ho muset buď vybrousit, anebo budu muset odstranit ten náhon toho tachometru vlastně tady z toho, to soukolí tady z toho štítu, protože jinak nemá cenu tam to kolo dávat, pač to nebude fungovat, jo. Tak, hoši. Drážky jsem zudělal. Zvolil jsem teda variantu, že upravím buben, nevím, jak vám to zaostřuje. Jdem to zkusit a uvidíme. Tak hoši, nevím po jak dlouhé době, ale konečně máme osazený obě dvě kola, vám to hnedka ukážu, se tady nějak proderu tím bordelem, trošku dofouknem, brzda už je zapojená, asi dáme kryty, šlapací řetěz a pak se vrhneme už na spojku a na elektriku, to je vlastně poslední věc, která nám chybí. Thank you.
hoši, další den, další práce za náma, dolil jsem převodový olej a dneska ráno jsem si přistal a koupil jsem smršťovací bužírky, protože to, co jsem tady včera vytvářel tou izolačkou, to se mně prostě brutálně nelíbilo, tak jsem to chtěl dát tak, jak to má být, takže jsem to všecko zabužírkoval. Týká se to samozřejmě i elektriky, která jde dozadu kompletně, jo, a všech prostě těch kabelů, co jdou do předního světla a tak dále. Takže kompletně jsem všecko zadělal bužírkou smršťovací, která když se zahřeje zapalovačem, tak se vlastně zcvrkne a obejme vlastně ten kabel nebo ten kabelový svazek, který tím protahujete. Momentálně jdu dodělat plasty a pak už asi pomaličku dáme nádrž a můžeme zahájit první start. Tak. Improvizovaný stativ je nastaven, bohužel značně improvizovaný, ale to nevadí. A zkusíme start. Tak, první dávka benzínu je pryč. Jako by jo, ale je tady taky nepěkný zvuk. Jakoby to nejtěžší. No, tak první start se úplně nepodařil podle plánu. Něco nám tam vydává divné zvuky. Takže jdeme zjistit, co to je a proč to je. Dřív než se nám s motorem něco stane. Tak hoši, celý problém asi bude tady v guferu pod zapalováním, které tam teda je dané úplně nějaké jiné a vůbec tam nedrží. Takže vlastně když šlápnu, nevím, s tou rukou dám, tak to gufero normálně vyletí ven. Jo. Tak, bobitka je hotová. Má to ještě tady takový nedostatek, to se mně nelíbí toto. Já bych tam nalepil přesto aspoň třeba takovou tu samolepku CS v Čechoslovákii, nebo CZ teda, pokud CS-ko by nešlo někde sehnat na netu. Všecko víceméně šlape, funguje, trošku hůř to brzdí, ale to už by chtělo spíš koupit nové pakny, protože ten předek ty pakny neměl bůh jaké. Jinak je to teda všecko kompletně složené, škoda toho zadního světla, no to se mě tam, jako ono je pěkné, svítí hezky, ale nelíbí se mě úplně na tom starém modelu té Babety, no. Ale tak, to jsou detaily. Jinak jako si myslím na to, že to je vytažené úplně někde ze shopy tak a poskládané z dílu, co jdu dál, tak si myslím, že to je jako docela pěkný stroj. Otázkou potom je, jak dlouho vydrží ten motor, no. Spodek motoru a vybrus a tak dále. Zrcátečko, takový hybrid malej, ale vidět v tom ku podivu je. Myslel jsem si, že to nepůjde vidět, ale když se to rozumně nachštěluje, tak to jde vidět. Všecko jsme to sladili tak jako do té červeno-černé barvy, ty rávky. Musím říct, že to vypadá hezky. Tak jsem se snažil potom vyhledat i jako černý víčko od nádrže, dodělat černě to zrcátko a tak, aby to všechno bylo tak jako černo, prostě červený. Aby to všechno mělo být tak, jak má. Jinak startuje to celkem dobře, si myslím. Ještě zapnu světla, který svítí. Motoru, až se s tím pořádně Badex projede a dá tomu nějaký ty kilometry, tak potom se to poladí. Já jsem s tím nechtěl tady po cestě lítat, dneska tady podjezdí policajti, nevím, jestli mají nějaký rej nebo nějakou akci nebo něco, ale pojistku na tom nemám udělanou ještě zatím, takže... Takže nechci tady s tím moc drandit. OK, Babeta je hotová, počkáme na Badexe a předáme to. Tak už je to tady, borci. Babeta se jde předávat Badíkovi. Právě čekáme před pojišťovnou. Badík si šel udělat pojistku na Babetu. Máme tady zase další den a za chvíličku jedeme předávat Babetu. Ještě jsme koupili Motex pásky a takový retro košík, co si tam chce dát. Tak mu to tam ještě namontuju. A potom už s tím pojede do garáže, do Doupěte. Už jde, hoši. Už ho vidím. Už se řítím. Spekulant. Tipni si, kolik jsem platil. Nevím, kolik budu platit. 150 korun.
433. Jak můžeš ty vole na babetu platit pomalu 5 kilo? Co to je za pojišťovna tohleto? Mě všechno posčítala, co tam mohla. Ona říká, já říkám, vysvětlete mi, jak to, že kolega může platit 230 korun. No. A já jsem kdysi před 5 lety platil na babetu nějakých 140 korun. No. No a víš, co mi řekla? Ne. Že prej to tak prostě bývá, že jeden den jsou pojistky tak, druhý den jsou tak, že když bych sem šel zítra, tak je to třeba stovku levnější. Já říkám, dobrá. Chápete to? No teda ne. Každopádně, takhle se dělají pojistky na babetu. Stačí vám fotka štítku, základní znalosti babety, to znamená, kolik to má válců, jestli to jezdí na benzín, kolik to má kilowatt, jaká je tam užitečná hmotnost, na co se ještě ptali, možná rok výroby, no a odhadovaný prostě, a samozřejmě číslo rámu, že jo, motoru. A pojistka v kapse. A to je jediné, co potřebujete. Pojistku a řidičák. Nějaký falešné kartičky? Vůbec. Něm to dom. Není potřeba. No a nervy. Nervy. No a peníze na pojistku. Tak jeden pro babetu. Normálně v pohodě, když budeš mluvit víc na hlas, tak to bude slyšet. Akorát až si sedneš, jak je na štoru ještě ten úhel, aby bylo něco vidět a... Já jsem doklady, si nechám všechny tady. To jo, pocám. Však to já jdu za tebou, tak... Akorát říkám, no musíš to dneska trošku opatrně s tím. Spolehni se. Protože víš jak, nejelo to, já nevím kolik let, tak nevíme v jakém je to stavu, že? No a benzín je tam skoro plnej, takže to by mělo být všechno v cajku, okej. Okay. Bombeři to budou muset zvládnout, ho natáčí badík a není zvyklý na ty YouTube, že? Takhle to blíká, tak to jede, jo? No to pojede celou cestu, tam je karty a i baterky dost. Dobré. Dobré, já ti dojedu. Jo, tak nějak to jede, akorát kurva na to už nejsem zvyklý a tak je vraždy. To se nějako výkla. Bomber v dálce, no kurva mi nemůže stačit, že je zubu Feliciou. Bombera kurva nevidím. Jestli není problém s Feliciou. Dobré, bomber jede. Tak, a je to doma. Tak co na to říkáš? Dobré, akorát jsem málem se jebnul na zem, protože na to nejsem zvyklý. Jo. Na to nejsi zvyklý, jako na babetu, jo? No. Jsi obod boty, jsem říkal bosky. No ale to není problém. Problém je, že zhořeli světla. Jo? Jo, já jsem se díval a jak jsem tě dojel, jsem ti dal chvilku náskok a pak jsem tě dojel tam v tom lese, tak krásně to úplně svítí, to jako vidět to bylo daleko, ale zhořeli. Obě dvě? No tak předpokládám, že jo, protože do kopce mám pocit, že to nesvítilo. Nesvítí, že? A ono je i černá, to jde vidět. Uděláme se v garáži, tam možná nějaká žarovka je. Jak jsem vyjel, tak normálně jako by došel benzín. Prostě mi to začalo chcípat, nechtě vůbec nereagovalo na plyn. Asi 3-4 sekundy a pak se to rozjelo. Co potom neudělalo? Kolik to jelo mimochodem? No nejvíc jelo tak 50, stabilně. Tam v tom, fakt jakože na Fialdě bylo na tachometru 50 rovných. Takže těch 45, no. Takže těch 48 si myslím, že možná i jo. Dobře, vypneš mi to? Co? Jo.
Tak to je kvalita dnešních žárovek, jo? Žárovka prasklá není, nicméně prostě za jízdy se rozpadla na dvě části. Aha, vidím problém. Takže vlastně přestala svítit zadní a spálilo to i přední. Klasická babeta. Tak, Marek provádí poslední závodní úpravy před cestou do Motodoupěte, že? Jasné. Tady, těžký twink. A povinná výbava. Kanistr. Já půjdu nějak na prázdno, abych tam ještě něco přidal. Ještě jsi tam přidal, jo? Kanistr s benzínem, akuflexa tam musí být, olej, lékárnička. Já si myslím, že naprosto v pohodě, Vadíku. Kolik to žere, tak podle tvého odhadu? Tak ten liter dva. Liter dva? To je dobré, ne? Jo. A vem si pásku, kdyby se něco rozsypalo. Hlavně si vem telefon, jo? Kdyby se něco potom, tak... No vidíš, na to bych zapomněl. Tak hoši, babetu máme tady dodělanou, víceméně všecko. Co majitel, jak jsi spokojený? Tady z bombeři. No tak jako... Už to jezdí, bomber musel to opravit. No, to se musel, no. Bylo to celé rozbité nějaké. Ale prd. Ale jako jinak spokojenost. Jezdí to, jezdí, mám na tom nalitených takových dobrých 400, 450 km. Čiže jsem teda vystlačil, než je, ale jako paráda, na blbě tu paráda. Ale ne, už si zase dělá prdel. Hoši, najeli se na tom testovací kilometry, přesně jak jsem říkal. A nějakým způsobem se odladily chybičky, co se zdály špatné. Zapalovací cívka se vyměnila, protože ta jevila takovou tu poruchu, že to ve vysokých otáčkách vyhodilo, jako kdyby prostě jak kdybyste zkratovali a až se to dostane do nízkých otáček malá rychlost, tak to zase chytne dech. To bývá většinou zapalovací cívka, takže ta šla nová, dali jsme novou indučku, kabel, fajku, svíčku NGKčko B6HS, což by mělo odpovídat 17C od brisku. Co jsme tam ještě dělali, Badík? Jo, ten buben jsem mu utavil, rozběhovej, to bývá též častá porucha. To tady sebou teďka nemám, ale hodím vám tam fotku. Utavil jsem mu jeden kolík po cestě a potom jak dojížděl domů nouzově, tak se utavil i druhej, takže to vlastně dojel jenom na jeden kolík na tom bubnu. A ještě světla jsme trošku poladili teda, aby to bylo v cajku. A jinak asi všecko, ne? Víc se tam toho nedělalo. No, jako říkám, já jsem spokojený. No, asi myslím. Jezdí, takže to jezdí, brzdí, přibržďuje, takže fajné. Ty brzdy ještě vydořešíme. A jo, tak to se objednají ty pakny ještě a uděláme to, no. Já budu dělat vojenskou, ať můžeme ještě hodit nějakou projížďku letos konečně, no. To by bylo vhodné. Bysme to McDrive. McDrive, ano, máme na plánu McDrive na babetách, tak musíme to dodělat. Dobré hoši, tak s babetou a s Badixem, čus u dalšího videa. Darec.